Zdravím, pletavšky. Dnes vám ukážu další dokončený polosvetr, nepě s krátkým rukávem, kdy jsem vám už dříve ukazovala modulové pletení. A já jsem tu čas spojila a pokračovala jsem dál ve svetru. Pletení teda svetru. Takže jsem nabrala tady ta očka. Nepletla jsem oce od špičky nahoru, ale nabrala jsem tato očka. V počtu, já nevím, kolik jsem jich dělala, 15, 16. A pletla jsem řady. Tady jsem vždy v každé řadě spletla dvě na jednou a tady ta očka jsem nabrala, to dvou očko se po straně a spletla jsem ho s posledním očkem. Takže se vytvořily takové trojúhelníčky. A pak jsem nabrala vlastně tyto body. Mezitím jsem uháčkovala, nebo jo, uháčkovala řetízek 6, 8, 10, 12, asi 14, 15 řetízků a upletla jsem pršek ke krku. Tam jsem to dělala obráceně, než když se plete od zhora, že se přidávají očka v každé straně. A tady jsem to dělala tak, že jsem odstupovala, takže jsem ubírala. Upletla jsem celé kolo, pak jsem upletla míň, míň, míň a tak dále. Takže vzadu je zvýšený lem. Nebo ta část ke krku. Nakonec jsem to ještě musím rozžehlit, napařit. Nakonec jsem obšila modrou nití tyhle výstupky, ty trojúhelníky. Myslela jsem, že tam udělám nějakou kytičku nebo něco uháčku, ale pak jsem to nechala volně. No, nabrala jsem z těch trojúhelníčků očka, upletla jsem zase rukávky a přední a zadní část. A to je asi tak všechno. Je to zase spárané vlny, vlny ze sekáče. To je zadní část. Trošku jiný, než tady vidíte obvykle. Tak jo, tak se mějte, ahoj.